Jde se krást, takže já zastavím u tohle baráku. Dobrý den, madam, nevšímejte si mě, rozhodně nejdu krást. A musím se nějak dostat dovnitř. Do tohle domu by se mělo dát dostat ze zadu, takže já musím jít hezky přes zahrádku. O můj bože, musím tyhle ty dveře odemčít. Já už jsem v tom naštěstí docela profík, koukněte se na to. Tak, jdu dovnitř, ty dveře radši zavřu. Počkat, není tady někdo, doufám. Vypadá to, že ne, paráda. Proč to si vezmu páči? Tlo. OK, rádio, to budu moc dost dobře prodat. Nechci si ten batoh úplně zaplnit, jo, protože tady je to fakt hodně. Mě někdo vidí? Doufám, že mě nikdo nevidí. Tyhle dveře taky dokážu otevřít, hezky to tady vypáčíme. O můj bože, to je nějaký zabugovaný. Jak se tam mám dostat? I když počkat? Ne, oni tady mají alarm, děláte si srandu. O můj bože, rychle zdrám pryč. Rychle zdrám pryč, tohle se mi nelíbí, tohle se mi vůbec nelíbí. O můj bože, rychle do auta. Já mám to rádio, to můžu docela dobře prodat, si myslím. Už jedou poldové, musím rychle zdrhnout. Sledujou mě. O můj bože, oni jdou za mnou, zdrháme. Tohle moc nevyšlo, já se tam ještě vrátím. Každopádně prodám to rádio za $25, čekal jsem, že to bude za víc. Jdeme to vykrást znova, teď už stejnou chybu neudělám. Tady někdo prochází, to si nebudu vůbec všímat. Rychle zaběhnu sem, odemču si dveře. On mě slyšel nájemce. O můj bože, on tady zrovna cvičí, to se mi nelíbí. Proč mi jako čumíš na auto? Já ho nemůžu zmlátit nebo co? Tak, teď už se mi dovnitř dostat teda, ale určitě podaří. Hlavně nebudu nikoho mlátit. Otevírám. Nice, jsem vevnitř, zavřu dveře. Jestli se nepletu, tak vevnitř může někdo být. Zatím tady nikoho nevidím, možná je v práci, nevím. Tady je rádio, beru další rádio, ať to můžu prodat. Jdeme nenápadně dál. Moje auto je zaparkované na zvláštním místě, každopádně doufám, že to nikdo nevidí. Doufám, že není nikdo vevnitř, protože já jdu zkusit vypáčit tyhle dveře. OK, jdeme na to. Já to jako hned neotevřu, jo, protože nechci hned, abych vniknul dovnitř. Otevřu je. Doufám, že tady nikdo není. Já někoho slyším. O můj bože, on tady je někdo vevnitř. On mě málem viděl, on je tady. O můj bože, tohle je mega napínavý. Co dělá? Kam jde? O můj bože, policie pátrá po mém vozidle. Musím to rychle zničit a zdrhnout. Tohle je extrémní. Já musím zničit nějaký obraz, já vůbec nevím, kde je. Tady, ten obraz je tady. Tady jsou dva lidi. Nesmí mě vidět. Tohle je extrémně drahý kávovar. A kde je ten obraz? Já se extrémně bojím. Kde by mohli mít obraz polibek? Tohle je ono? To asi není ono. O můj bože, kam jde ten týpek? Já pořád slyším kroky. Běž se dívat na telku, kámo. Na záchodě to taky není. Teď tady procházel. Tohle taky ukradnu. Co to bylo? Kde je ten obraz polibek, pro boha? Co tam dělá? Tak tohle je extrém, lidi, ani nevíte, jak se bojím. To bude bez tak tady. Tohle je obraz podzim. O můj bože, já potřebuju polibek. Jdeme se podívat do další místnosti a já vůbec nevím, kde by to jako mohlo být. Nějaký velký obraz s názvem polibek. Tohle je ono. OK. Oni se dívají oba na telku, paráda. Mám ho. Ne, ona mě uvidí. Ona mě vidí. Rychle utíkám. O můj bože, tohle se tam vůbec nepovedlo. Tak, já to zničím a zdrhám pryč. Tohle se mi tam vůbec nepovedlo. Rychle. Musím utéct. O můj bože, tohle jsem úplně zkazil. To se mi vůbec nepovedlo udělat nenápadně. Každopádně mě by se mohlo podařit utéct. Rychle zdrhám do lesa. Tak tohle bylo úplně mega, lidi. Jak si mě mohla jako všimnout, když jsem byl úplně nenápadnej? Tak, už jenom kousíček a jsem v bezpečí. To mě zajímá, za kolik to jako můžu prodat. Kávovar za 200, OK, to je docela dost slušný. Viděl jsem si hezký prachy, ale ani nevíte, jak jsem se bál, jako když mě málem zabili, pro boha. Teď jedu do tohle baráku, do 113, protože tam mám zničit nějakou vázu ve tvaru hrušky. Počkat, tady radši nechci, aby mě viděli. To by nemuselo dopadnout dobře. A jak se dostaneme dovnitř? Dobrý den, pane, nevšímejte si mě, prosím. Tohle půjde lehce otevřít, to jsou úplně ty nejhorší zámky. Tak, jdeme tam. Doufám, že nikdo není vevnitř. Jako nikoho nevidím, to by mohlo vyjít. Oni mají otevřený okno, to jsou hlupáci, pro boha. Kde je ta váza? Tady. Pam, zničeno, easy. Nejsou tady ještě nějaký prachy? Tak, odemču tenhle zámek, to je docela lehký. Bam. No tak, a tak, easy. Co se stalo? O můj bože, já to tady zničím nebo co? Tak, o můj bože, tady je ten nájemce, já radši zdrhám. Zničil jsem to, co jsem měl, to se mi povedlo. Můžu tady ještě něco třeba ukrást? Tady mají boty, o můj bože, pam!
Pam! Můžeš zmlátit? Nemůžu. Ona ani nezavolá Poldy. Tak počkat, tady ještě něco ukradnu, když nevolá Poldy. Tady tyhle ty vázy, tak skleničky, to můžu prodat. Já myslím, že bude volat policajty. Pam! Nikoho nevolá, co to je pro boha? Každopádně tady už asi stejně není co ukrást. Já jdu ven. Co to je? Ona se mě fakt nebojí. Tam je další týpek. Ne, já radši zdrám. OK, už se radši zdrám. Tohle se moc nepovedlo. Oni už se jdou Poldové. O můj bože, ještě, že jsem kousek od hranic. Tak, za kolik to tak můžu prodat? Dobrý den, pane. Já mám jenom vázy za $2. Tak to je pěkně trapný. Teď musím v tomhle domu zničit obraz. Oni mají dokonce i tyhle dveře otevírací, což je mega trapný. Je vůbec někdo vevnitř? Tohle je asi ten nejhorší barák, kde jsem kdy byl, pro boha. Prostě sem vejdu, bam. Zničím to a můžu odejít. Tady můžu vzít nějaký blbosti, jo, jako třeba toustovač a tak, to se dá docela dobře prodat, ale nic mega cenýho. Ještě rozbiju záchod. To bylo fakt easy. Ani takhle lehký jsem to nečekal. Rychle do auta a odjíždíme, parádička. Škoda, že se to prodává jenom za $8, o můj bože. Co kdybych zkusil vykrást tenhle modrý barák, ten vypadá docela dobře. Nikdo se na mě nedívá, tohle jsou tyhle dveře, to dokážu odemčít v pohodě. Tak, no tak, nice, jdeme dovnitř. Tam někdo je, tohle se mi nelíbí. Teď byl otočený zádama, ale kolik je tam lidí? Tady je strašně moc lidí, tam jsou aspoň 2 nájemníci. Jak se tam jako dostanem? OK. On je někde v předsíně nejspíš. Mají mříže, to se mi nelíbí. Tady nemají žádný zadní vchod, takže budu muset před ním. O můj bože, zdrám, on mě viděl. Tady není ale jak utéct. Oh no, tady už jsou Poldové. Co budu dělat? Dobrý den. Ne, zkusíme vykrást tenhle barák, lidi, koukněte se. Zkusím to tady nějak nenápadně projít. Tady mají díru v plotu. Můj bože, tak tohle je geniální. Tyhle dveře otevřu úplně easy. Tak, parádička, hlavně mě nesmí slyšet. Potřebuji se dostat do tohle baráku, tady budou extrémně drahý věci, si myslím. Víno, $10. Radio, OK. Vezmu i tohle červou krabici, když zabírá hodně místa. On mě slyšel, já se potřebuji nějak dostat dovnitř. Počkat, ta paní mě nevidí, dobrý, jdem dál. Kde je ten týpek? OK, můžeme jít dovnitř, vůbec nevím, kde je. Tohle se mi nelíbí. Nemáte něco cennýho, prosím, potřebuji prachy. Obraz, $10. On je u jídla. Tady kytara. Tu kytaru potřebuji vzít, to bude mega drahá. Vyhodím tohle a vyhodím mi to rádio, nebo to víno. To je moc levný, já chci radši tu kytaru. Nice. Můj bože, to bude mít mega velkou hodnotu. Oni mě viděli, on mě viděl. On mě viděl, jak mě jako mohl vidět. Počkat, rychle než přijdou Poldové, tady možná ještě něco můžu ukrást. I když radši ne. Už jdou Poldové. Můj bože. Utíkám rychle pryč. Tohle tam vůbec nevyšlo, lidi. Jak mě jako mohli vidět, proba, uhni týpku. Zdrám, rychle pryč. Jak se to stalo? Ne, už bývá jenom kousíček, utíkáme. Ona si šel ven a mezi tím si mě všiml, nebo vůbec nevím, jak se to jako mohlo stát. Tohle moc nevyšlo, dostal jsem 5, každopádně. Za kolik se dá ta kytara jako prodat? Za $200. Tak to je pořádnej ranec. Dneska máme solidně vyděláno. Klikněte na tlačítko like a kupte si můj boží merch.